poslední kus programu, poslední panel. Máme tady připravenou diskuzi na téma vliv práce s krajinnými prvky na vodní cyklus a biodiverzitu. Já jsem to pro sebe zestručnil jako biodiverzita. Tak dovolte mi, abych k této diskuzi pozval na pódium pana Petra Maradu, akademického pracovníka z Ústavu zemědělské, potravinářské a environmentální techniky na Mendelově univerzitě v Brně. Jestli to říkám správně? Dobrý den, prosím, vemte místo. Dále bych rád pozval Ericha Vodňanského ze statku Vodňanský. A potom bych rád pozval Moniku Hradilovou, pedoložku a poradkyni pro vlastníky půdy v živé půdě. A nelekněte se, místo ní bude už tady máme Veroniku Hradilkovou, výborně. Měla tam být fotka ještě kolegy Martina Smetany, prosím potlesk. Tak, prosím, vemte místa. My moc krát děkujeme, že tady zvládli bleskově vyměnit člověka opět zásah covidem nebo jinou smrtelnou nemocí, takže tady máme perfektní náhradu za Martina Smetanu. Já vás poprosím, jestli byste si tady mohli vzít mikrofony takhle, přidělím. Měly by být zapnuté ty mikrofony. A ještě poprosím na produkci, jestli tam máme nějaké obrázky. Tak. Výborně. Já bych tady stejně jako u předchozích dvou panelů vlastně to téma, které tady teď chceme probrat, je biodiverzita. A já jsem se ptal panelistů, že bych vlastně za sebe chtěl pochopit nejdřív, proč vůbec se tou biodiverzitou mám zabývat jako hospodář, k čemu vlastně to je dobrý. Potom vlastně, co to teda ta biodiverzita, ty krajinné prvky jsou to jako stromy, jsou to čmeláci, co si pod tím mám představit? A potom, jakým způsobem vlastně jsem schopen se k nějakým těm opatřením, nějakým těm benefitům z toho plynoucím dostat? Tak pokud tady máte připravené nějaké obrázky, tak já bych poprosil pana Maradu, ještě tady máte klikátko, jestli byste mohl začít a dávám slovo. Mělo by to, zkuste ještě zaťukat. Poprosíme režii, mikrofon. Zaťukejte ještě. A máme vypnutý mikrofon, dobře, zapínáme. Naskakuje. Tak, už je běží. Výborně. Zapneme druhý. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Děkuji taktéž já za pozvání. Vážím si toho pozvání a těším. Pojďme vyměnit mikrofon, to bude bezpečnější a s tímhle tím něco provedeme. Tak. A těším se na tu možnost zde pohovořit, protože navážu na to, čím začínal pan doktor Klem, který, když uváděl, co je to regenerativní zemědělství, když říkal, že se ho ptají, kde je to popsané, tak říkal, že neví. Když říkal, o čem to je, tak říkal, že je to velmi složité a zdůraznil ten cíl toho zemědělského hospodaření a on říkal zdravá půda. A já přesně ten cíl, vlastně, ke kterému směřuje to regenerativní zemědělství, tak já jsem měl taktéž. V roce 2004-2005, když jsem uchopil koncepci agrární politiky České republiky na léta 2004 až 2013, pod kterou byl tehdy tu ministerskou, pod kterou byl podepsán tehdejší ministr Jaroslav Palás. A vlastně tam v té koncepci bylo hezky popsáno to, jak se dostat z té plochy vlevo na tom slajdu, jak se dostat na tu stranu pravou. A já jsem tehdy jako teoreticky vybaven z univerzity, jako řekl bych přemýšlející o tom, co smysluplného dělat, tak jsem se nadchl a řekl jsem si, že půjdu tu zdravou půdu, půjdu se tím zaobírat do svého rodiště, do Šardic na Jižní Moravě a budu se snažit do toho, abych do toho hřiště vlevo vsadil to, co vidíme vpravo. Tak toto v těch Šardicích ne
pouze v roce 2004, 2005, 2006, 2007 vypadalo. A já, krom toho, že jsem věděl o tom, co vidíme dole, tak jsem si uvědomoval, že skutečně ta půda je složkou životního prostředí, ale já jsem si to tehdy již v tom roce 2004, 2005, 2006 vyložil jako půda je prostředí pro život. A říkal jsem si, je skutečně to, co vidíme na tom obrázku z toho roku 2007, prostředí pro život? Jo. A mně z toho samozřejmě vyšlo, že není to prostředí pro život, protože já jsem znal tu koroptev toho zajíce, bažanta, stehlíka, kalouse. To je vlastně taková ta typická volně žijící zvěř. A já jsem jaksi tu ambici toho života, který vidíme na těch obrázcích, to není z Google, to je skutečně moje fotodokumentace z těch Šardic. Já jsem s tou ambicí šel do toho katastru. Já jsem, tak jak se dneska bavíme o regenerativním zemědělství, tak jsem uchopil ty záměry z té koncepce agrární politiky z toho roku 2004 a šel jsem tehdy s těmi agroenvironmentálními opatřeními za těmi zemědělci, aby to dělali. Tak jak dneska se tady bavíme o tom regenerativním zemědělství, tak já jsem tehdy v tom roce 2005-2006 navštívil ten Neoklas, tu akciovou společnost a říkal jsem, prosím vás, pojďte na to, ono nám to vrátí do té přírody a krajiny ten život. A oni říkali, ne, nepůjdeme, ale říkali, máme svůj biznis, máme svůj agrobiznis, my tady máme tu posklizňovou linku na tu kukuřici. Oni to říkali trochu jinak, ale říkali, my prostě máme jiný záměr. A oslovil jsem samozřejmě i ty další aktéry té venkovské krajiny, ti taktéž neprojevili zájem, tak jsem se rozhodl, že vlastně si tu nejvíce poznamenanou půdu tím intenzivním zemědělským hospodařením koupím a na té půdě udělám tu škálu těch opatření, které se dneska prezentovaly jako i regenerativní zemědělství. Tehdy se prezentovaly trochu jinak. Uchopil jsem jakousi škálu aktivit, které se prezentovaly jako ekologické, biologické nebo organické zemědělství. A v tom katastru vlastně jsem od toho roku 2007 do toho roku 2020, 2021, 2023 vlastně postoupil v té realitě, kterou vidíte vpravo dole, že jsme tam dostali skutečně ne farmové, ale volně žijící zástupce té zvěře, která dneska je tou biologickou metodou ochrany rostlin, která nám umožňuje snižovat to množství těch přípravků na ochranu rostlin. Nejsou to pouze ti bažanti. Nahoře vidíme na tom horizontu biokoridor, který dneska již generuje vlastně ty predátory škůdců kulturních rostlin. Takže my již dneska v tom katastru predujeme ty hraboše díky těm kalousům. My už dneska v tom katastru predujeme ty hraboše díky jakémusi refugiu pro ty lasičky hranostaje a pro ty další, řekl bych, přirozené predátory. Nechci říct, že je to všechno ideální, tak jak tady kolegové prezentovali problémy z toho svého regenerativního zemědělství, i my máme jisté problémy, ale jdem na to tou cestou, která končí v pozici té biologické metody ochrany rostlin. Tak to byl takový ten můj vstup, to představení. Pokud mám navázat na své před řečníky, hospodařím na 70 hektarech zemědělské půdy. Část této zemědělské půdy je tvořena lesní půdou. Hospodařím na 10 hektarech. Z těch 10 hektarů té lesní půdy je 6 hektarů obtížně obhospodařovatelné orné půdy, která byla zalesněna. Hospodařím na zemědělské půdě, která je dneska z pozice
Gisu Elpis v pozici krajinotvorných sadů. Hospodařím na 15 hektarech orné půdy. Hospodařím na vybraných částech katastru, kde jsem cíleně jaksi založil vybrané agroenvironmentální opatření. Mám 3 hektary zatravněných a ozeleněných údolnic. Takže já jsem šel takovou tou cestou, která na tom prvním místě měla za cíl vrátit život do krajiny, no a samozřejmě produkovat. I na těch zatravněných a ozeleněných údolnicích se sklízí ta píce. Jo? I v těch krajinotvorných sadech se sklízí ovoce, sklízí se píce a část z té píce se dokonce ponechává jako organické hnojivo pro podporu jaksi té půdní úrodnosti. Ale nechtěl bych to dál rozvíjet, dám prostor kolegům. Děkuji. Halo, halo. Poprosil bych závěrečný názor v tomto představení. Proč teda ta biodiverzita, co je teda cílem toho vašeho snažení? K čemu je to dobrý? Tak já použiju slova Ursuly von der Leyen, která vyzývá členské státy k tomu, aby vrátili ten život do krajiny, a ona to říká velmi jednoduše, protože my tu biodiverzitu potřebujeme jako lidé, ona má vliv na tělesné i duševní zdraví. To je bez diskuze, ale opět, tak jak tady prezentoval doktor Florian, bychom to mohli rozvádět. Jednoznačně, pokud chceme být psychicky v pohodě, tak že jo, nemusíme jezdit na tu draze zaplacenou dovolenou tam, kde to žije, do toho zahraničí, pokud my toho dosáhneme zemědělci v rámci těch svých dílů půdních bloků. Věřím tomu, že i ten bažant, jo, volně žijící, je velmi nepouze na oko zajímavý, ta koroptev, jo, pokud uvidíte ty různé zástupce těch přirozených predátorů, škůdců, vlhy pestré, nepouze v Šardicích, se rozmnožili na jižní Moravě, srovnatelná s papouškem. Skvělý. Tak já moc krát děkuju za tohleto úvodní představení, budete mít šanci se dál doptávat. Poprosím tedy, jestli tam máme další obrázky. Tak to je na Ericha Vodňanského. Dobrý den, ještě jednou Erich Vodňanský. Hezky se mi tady sedělo, skoro jsem zapomněl na to, že bych měl něco říct. Ano, ale když na vás koukám, tak mám pocit, že čekáte na to, že něco vám o mně a o našem statku povím. Tak nebude to nějaká velká prezentace, budeme si zkrátka jen tak trochu povídat. Náš statek je v severních Čechách, u České Lípy. Nadmořská výška je kolem 350 metrů. Obhospodařujeme 500 hektarů, z toho 320-330 orný půdy, 15 hektarů chmelnic a zbytek jsou TTPčka. Jsme v chráněné krajinné oblasti Kokořínsko-Máchův kraj. Máme v rámci TTPček spoustu vlastně druhově bohatých pastvin, ochrana titulu Modrázka a další a další. A já, když jsem vystudoval ekonomickou univerzitu, tak a to už je pár let zpátky, hodně let zpátky, tak první, co jsem vlastně v těch prvních letech udělal, je to, že jsem naše hospodářství zefektivnil, zjednodušil. Řekl jsem, dobře, budeme mít 3 plodiny, říkali jsme tomu osevní postup a všechny ty plodiny, které jsou stejné, jsme sloučili k sobě. Krásně řepkový areál, krásně pšeniční areál, krásně ječmenový areál. To nějakou dobře fungovalo, bylo to v tu dobu v rámci našich možností OK. Rok, dva nás to naplňovalo a pak se vše začalo měnit. Už to nestačilo. Mně to nestačilo, nám to nestačilo a v rámci našeho rodinného statku, naší rodiny filozofie, jsme si říkali, musíme dělat něco jinak. A fotky nenavazují na to, co říkám, je jich jenom pár, tak vám budu takhle pouštět. Ale zkrátka, dneska máme 9 plodin, k tomu ten chmel. Důležitý pro nás je, aby vedle sebe nebyly ty stejné plodiny, aby právě to bylo, pokud možno, co nejvíce rozházené. Jsme konvenční zemědělství a to z přesvědčení dává nám to tu flexibilitu, kterou potřebujeme, ale zároveň to neznamená, že nehospodaříme blízko k přírodě. I konvenční zemědělství může být velice blízké k přírodě a dělat svou práci
velmi dobře. A, takže spoustu plodin nevedle sebe, důvod je jasný. Nechceme moderní kombajnovou technikou rychle celý údolí sklidit a mít prázdno, vyklizeno průmyslovou krajinu. Ale chceme zachovat strukturu, o tom tenhle panel je biodiverzita. Já tomu rozumím, že vnášet a zachovávat a vnášet tam, kde chybí v krajině biodiverzitu a strukturovat tu krajinu, členit ji, aby to nebylo opravdu jen o té zemědělské produkci, kterou já ale považuji za klíčovou, spoustu předřečníků to nádherně sdělilo. Zemědělství nesmí být skanzen, musí být produkční, produktivní, musí stát na zdravém fundamentu. Ale, a to když se podaří, tak to lze krásně skloubit v podstatě s biodiverzitou, s krajními prvkama. Takže spoustu plodin, takže pestrý vlastně osevní postup a zároveň ale tu a tam do té krajiny něco přinést, co v té krajině chybí. A to třeba jsou nádherně biopásy, ať jsou to krmný biopásy, nektarodární biopásy. Dneska jsme o tom mluvili, klíčový pilíř, regenerativního zemědělství jsou meziplodiny. To je pro nás opravdu klíčové. Na slajdu předtím jste viděli naší pastvu skotu na orný půdě. Tady v podstatě jeden z našich nektarodárných biopásů. To znamená v létě, když krajina už se blíží ke sklizně, spoustu plodin, které se už sklidili nebo se mají sklízet, tak pořád je dobře v té krajině něco zachovat, něco kvetoucího, něco, kam se ten bažant, ten zajíc může stáhnout, když přejíždí tou krajinou ten kombajn. A to je v podstatě to, na čem nám záleží a o co se snažíme, pohled na naše meziplodiny. A vidím, že už nám čas asi kvapí, že? Čas ne, já bych se pouze zeptal, protože jsem měl pocit, že dokončujete. Ano. Vy jste zmínil ekonomické myšlení, ze školy, jdu do toho s efektivním poctivě na ekonomiku. A pak ono to nějak nestačilo. A já teď přemýšlím, jestli to je teda, možná tady, jak pan Marada zmínil, o té psychické pohodě. Děláte tu biodiverzitu, protože vám to dělá dobře, nebo protože z toho něco máte? Proč to děláte? Jsou to spojené nádoby, ale ten hlavní impuls je ten, že mě to naplňuje. I dnešní konference se jmenuje Živá krajina. K živý krajině patří živá půda, ale je to i o té krajině, je to o celistvém plnohodnotném zdravém ekosystému. A to je opravdu propojené. A pro mě je to velmi naplňující, ale zároveň to má i ekonomické benefity, které jsou úplně jasné. Bohatým osevním postupem máte ekonomický benefit, to je jasné. Stejně tak nektarodárnýma pásama. Není to tak kvantifikovatelný, rozhodně ne krátkodobě. Tam, kde zemědělství je řízený na základě krátkodobých ekonomických ukazatelů, od pololetí k pololetí nebo od ročce k ročce, tak je to složité, ale tam, kde zemědělství myslí v dlouhodobém kontextu, tak pak tyhle věci jsou krásné, a krásně to můžeme nazvat ekonomicky, skryté rezervy. A vy je tyhle skryté rezervy vlastně vytváříte a potom je postupně odkrýváte a využíváte. Jo, a to si myslím, že je super. Tak poslední dotaz v tomhle směru. My tady máme totiž v rámci toho názvu panelu nejen tu biodiverzitu, ale ty krajinné prvky. Je to něco, s čím pracujete? Co vás zajímá? Ano. Určitě. To mě zajímá velmi, protože pro mě opravdu jako zdravá krajina je krajina členitá. A to nám v Čechách bohužel na strašném místech chybí. A zejména v takový ty nejvíce produktivní, v té části, kde máme nejvyšší bonitu půdy. Tam často je to opravdu pouze o té produkce, ale ta členitost, ta struktura krajiny nám chybí. A mě to zajímá velice. Nejsme hobití, ani nikdy nebudeme, jo? Ale taková ta idylická krajina, kdo by ji nechtěl. A zemědělství, zemědělci mají tu první možnost v krajině, na svých polích, na svých mezích dělat něco jinak a starat se to, ale nahlížet k tomu právě celistvě a snažit se právě o ten celistvý přístup k tomu. Děkuji mnohokrát za úvod k vaší farmě, k vašemu statku. Já bych poprosil Moniku Hradilovou, omlouvám se. Tak jestli můžu poprosit obrázky. Tak.
Tak, dobré odpoledne. Já jsem Monika Hradilová, jsem pedoložka, čemuž jsem tady na mateřské půdě, protože jsem tady získala doktorát z katedry pedologie ochrany půd a teď jsem zároveň konzultantka pro vlastníky půdy právě v živé půdě, v projektu Živá půda, která spadá pod nadaci partnerství. Na tomto místě jsem před asi 10 lety slíbila, že budu chránit půdu a proto jsem velice ráda, že tady můžu promluvit něco právě o biodiverzitě, což velice úzce souvisí s ochranou půdy a souvisí to s regenerativním hospodařením. Tady ten obrázek, co za mnou vidíte, jsem si vypůjčila od půdního biologa Ladislava Mika, teda, který tady už asi není, s jeho dovolením teda. A chtěla bych vaše poslední momenty nasměřovat pod zem. Dneska jsme se tomu moc nevěnovali, bavili jsme se hodně o biodiverzitě, co se týká spíš na povrchu, o hospodaření, dotkli jsme se i té půdní oblasti, ale ráda bych to právě zakončila možná právě pod zemí, protože pokud jste zemědělec, pokud jste vinohradník, pokud jste sadař, všichni, co pracují na zemědělské půdě, je to gro pro vás. Pokud se tady bavíme, že chceme budovat pestrou krajinu s různými prvky, podporovat nadzemní biodiverzitu, tak tím velice i podporujeme tu půdní biodiverzitu, která je pro vás zcela zásadní. Tady na tom obrázku dostáváme se na louku, kde kvetou hořce. To je taková typicky luční kytka a je to zároveň bioindikátor druhově bohatých luk. A na tuhle krásnou fialovou kytku je navázaný velice ohrožený motýl, modrásek hořcový, který právě tyto krásné fialové květy potřebuje ke svému vývoji a růstu, který pak dokončují mravenci ještě na té louce. Můžete si to vyhledat, je to zajímavý příběh, jak ta biodiverzita krásně funguje třeba na této louce. Co vidíme dál na té fotce, je tam strom, vzrostlý strom, který tady plní a na řadě i vašich polí určitě plní důležitou funkci, protože když se ta louka pokosí, tak půdní živočichové, kteří jsou na jednou vystaveni nějaké disturbanci, ať už tepelné nebo jiné, tak se můžou stáhnout právě pod ten strom a je to pro ně útočiště. A všechny tady ty krajinné prvky jsou velice důležité i na vašich polích. Co ale nevidíme, jednoznačně na té fotce je to, co se skrývá pod zemí a to, co se tam odehrává. Tato louka je přes 8000 let nepoznala pluh, nikdy nepoznala, nebyla rozoraná, na rozdíl od třeba jiných luk, které rozorány byly. A když kopnete, uděláte rýčovou zkoušku, vezmete si rýč, kopnete tady do té půdy, tak uvidíte něco krásného, protože najednou z té země vylovíte půdu, která je krásně hrudkovitá a je bílá. Víte, od čeho je bílá? Typnete si někdo? Od hub. Přesně tak. Je tam takové množství hub, které jste tady dneska už zmiňovali, které jsou nejenom bakterie, které tam máme, ale i houby jsou nesmírně důležité, protože právě ty houby, kterých je zrovna tady hodně, dokážou tím, že mají hodně dlouhé hyfy, tak dokážou extrahovat ty živiny právě třeba tady pro ten hořec velice efektivně a to hlavně v období třeba suchých period, o kterých se tady dneska hodně bavíme. Tento model může platit i pro vaše pole, kdy tady je krásný příklad opravdu spolupráce té nadzemní a podzemní biodiverzity, jak je to velice důležité a propojené. Tak tady vidíme krajinu napravo, vidíme nějakou nádrž, nalevo sice meliorovaný vodní tok, který končí rybníkem, jsou tam nějaké kanadské topoly a pak vidíme pole. Už vidíme poměrně jakoby rozsekané pole, nejsou to velké lány, ale ne vždycky tomu tak bylo. A co je velice důležité, tak podívejte se na ty vodní prvky v té krajině, které jsou tam historicky dané. Oni tam byli, zůstali tam. A co je velice důležité, že kolem tady těch ostrůvků pozitivní deviace se shromažďují ti půdní živočichové. A přestože třeba jsou tam obrovské lány, velké lány, půdní bloky, tak velice důležité je znát, že pokud takové krajinné prvky máte v okolí svých polí,
tak je to dobré, protože ti půdní živočichové vám dokážou znovu kolonizovat to vaše pole, i pole, které je třeba intenzivně obhospodařované a ta biologická diverzita je tam velice snížená. Co je ale důležité, půdní živočichové nejsou schopní se pohybovat až na takovou vzdálenost. Většinou je to tak maximálně jakoby 30 metrů. Takže my, když si představíme třeba, že oni by se chtěli dostat od té vodní nádrže do prostřed toho pole, tak zvládnou ti nejmenší vodou se transportovat, nebo mají různé transportní cesty v podobě živočichů, větrem a ten transport je různý. Ale dokážou se transportovat jenom do nějaké vzdálenosti. Takže na nás je jim zkrátit tu cestu. A my, pokud máme to velké pole a stačí úplně jednoduché opatření, bavíme se o tom, co můžeme vždycky udělat. A tady na tom poli nejjednodušší opatření, které mi napadá, je zatravnění. Udělat travnatý pás, to vidíte, je to ten zelený pás, který směřuje uprostřed toho tmavě zeleného pole směrem k té vodní nádrži. Bavili jsme se tady o erozi. Tímto samozřejmě podpoříme tu rekolonizaci těch velkých lánů, intenzivně obhospodařovaných, ale zároveň, když budeme přemýšlet, jak ten pás tam umístit ještě do té krajiny, protože tady je mírný kopeček a probíhá tam opravdu jakoby vodní eroze a smyvy té ornice právě, že do těch vodotečí, následná eutrofizace. Takže ten pás zatravněný je vlastně kolmo na ty odtokové linie, umístěný tak, aby je přetínal, protože to je jedno z efektivních opatření, jak zabráníme i erozi, i podpoříme biodiverzitu, zmenšíme lány a celkově pracujeme samozřejmě s tou krajinou, která je pestřejší, ať už ten nadzemní biodiverzitě, ale především i v té půdní, která začne pracovat zase v náš prospěch. Tímto jsem chtěla demonstrovat, jak vlastně v krajině můžeme pracovat. Můžeme využívat nejenom travnaté pásy, nejenom remízy, jo, nebo větrolamy, někde řešíme poloprodouvavé větrolamy, protože se nemůžeme bavit vždycky jenom o vodní erozi, která je velmi častá, ale často řešíme i větrnou erozi. A tam jsou právě ty remíze, větrolamy a tak dále velice podstatné. Tak, tímto slajdem jsem chtěla říct, že nesázíme všechny karty vždycky jenom na jeden druh, nebo na jednu plodinu. Nevyplatí se to ani vám, ani přírodě. Vždycky víte sami, že monokultura nefunguje a není v krajině přirozená, proto i my, když to vztáhneme na ty naše pole, nebo i na sady, na vinohrady, tam to platí jak by smet, tak se snažíme zasadit více druhů, které plodí v různou dobu, sklízíme je v různou dobu, půda nezůstává holá a pomáháme tím rozhodně té biodiverzitě. Já bych chtěla, když řekneme slovo biodiverzita, aby jsme si opravdu představili tu biodiverzitu nadzemní, o které se dneska bavíme, opravdu tu druhovou rozmanitost, ale i tu biodiverzitu podzemní. Můžeme se na to podívat pak, to jenom tak na úvod a zároveň, aby jsme si s tím představili pestrou krajinu. To je pro mě biodiverzita. Já moc krát děkuju. Mě zároveň tady hned napadá Alan Williams, když přednáší o adaptivní pastvě, on tomu neříká regenerativní, on tomu říká adaptivní, tak přesně říká, soustřeďte se na tom vašem ranči, té vaší farmě, na místa, kde už ta biologie existuje, kde ten život bují a začněte s tím pracovat a roztahovat ho na ty místa, které jsou jako poušť. Nesnažte se hned zachránit tu poušť, ale pojďte pracovat a pomáhat té biologii, jak jste tam ukazovala vlastně na tom snímku. Máme nějaké zdroje, ze kterých můžeme inokulovat ten zbytek té krajiny. Přesně tak. U těch velkých lánů, kterých je u nás pořád dostatek, pořád se s nimi setkáváme, tak většinou najdeme nějaký remíz, nějaké houští stromů, které já vždycky říkám zemědělcům, važte si jich. Protože opravdu to je prostě cenný zdroj biodiverzity. A snažíme se ty pole rozsekat, ať už jsou to, co se týká třeba obnovy polních cest v řadě měst a obcí, se snažíme jim pomoci k tomu, aby třeba využívali ty staré polní cesty, osázeli je nějakou alejí, aby to dávalo smysl i pro občany, aby to dávalo smysl právě pro zvýšení biodiverzity, nebo to právě přetnulo právě ty otokové poměry a tak dále. Těch významů v té krajině můžeme najít poměrně hodně. Takže já se teď na závěr pro sebe překládám
ty krajinné prvky vlastně dva významy. Jednak to jsou nějaké zdroje, koncentrovaná místa té biodiverzity, která nám mohou pomoci, když na tom budeme připraveni na zbytku toho pole, si do nich obrazně šáhnout a vlastně roztahávat tu biologii po tom prostoru. A zároveň to, co tady zaznělo, což není vůbec špatně, že nám to může dávat nějaký pocit pohody, že tam máme vlastně krásná místa. Na tom... Přesně tak. V dnešní době bohužel, dneska jsme se tady bavili hodně farmářů, tady bylo, který máte vlastní farmy. My v nadaci partnerství v projektu Živá půda se snažíme řešit především ornou půdu, ale i trvalé travní porosty, vinice, sady taky, ale především ornou půdu, na které vidíme velký potenciál ke zlepšení, hlavně z pohledu eroze, a snažíme se to řešit plošně. V rámci, to je možná takový rozdíl oproti jiným řečníkům, že se snažíme tu biodiverzitu, aby to začalo fungovat ve velkém, protože podle nás samozřejmě tohle dává smysl v rámci jakoby celku. Bavili jsme se tady o změně mikroklimatu, všechno parádní, ale musíme to prostě aplikovat v rámci České republiky na různých místech, ideálně to spojit, aby nám to fungovalo prostě plošně. Takže to je ten náš cíl, který se snažíme zlepšit hospodaření na zemědělské půdě, a v rámci toho navrhujeme vlastně opatření, ať už vlastníkům půdy, kteří to vlastně můžou ovlivnit a můžou začít komunikovat s tím zemědělcem, nebo s tím zemědělcem komunikujeme my a snažíme se jim vysvětlit opatření, kterých je samozřejmě mnohem víc, vždycky pro ten daný půdní blok nebo pro tu oblast, protože oblasti se samozřejmě liší, ale ten princip těch degradačních procesů je velice podobný. Je to vodní eroze, je to větrná eroze, je to snížení biologické rozmanitosti a ve velké míře je to taky zhutnění. Ať už někdy se setkám zhutnění v podorničí, někdy je to už v 5-10 centimetrech a to spolu velice všechno úzce souvisí. Děkuji moc krát. Pan Marada se hlásil mikrofon. Ne. Tak možná můžeme teď dát, aby jsme reagovali všichni na stejnou otázku, slovo do sálu. Jestli je nějaká ruka zvednutá. Tak jo. Dobře, tak já možná, pan Marada. Jsem chtěl jenom dodat, já se omlouvám, pan tady reagoval na ten můj komentář, já jsem tam prezentoval vlastně podstatu té mojí otázky, když tady si stěžovali ti mý předřečníci na to, že jim ti hraboši dělají prostě problém, tak já jsem se ptal, proč se i v rámci toho regenerativního zemědělství více nepohlíží na tu půdu jako prostor pro tvoření. Že jo. Jeden extrém je, že se na to díváme jako prostor pro těžení, když vlastně dneska někdo zainvestuje do těch zemědělských farem, do těch pozemků, ty peníze, které nebyly vydělány v tom zemědělství, tak dneska ti vlastníci se nebojí říct, že chtějí samozřejmě vrátit vlastně z té půdy, chtějí z toho vytěžit de facto co nejvíc. Když vidíte dneska moderní zemědělskou techniku, vidíte traktor roku 2024, vidíte toho klása 650-konového, tak já si vždycky říkám, ti, kteří ho koupí, jestli dají prostor i tomu tvoření. A to tvoření, to je o těch krajinných prvcích. Ano, na té půdě se musí. Samozřejmě do jisté míry, někdo tomu říká hospodařit, někdo tomu říká produkovat tu klasickou komoditu, někdo tomu říká těžit, takže musí se ano z toho získávat to tržní, co se dá vlastně jaksi dobře zpeněžit, a pak je tady prostor na to, řeknu to svými slovy, bohulibé, co by se mělo zpeněžovat v budoucnu. Jo? A tam bychom si měli pomoct, jestli to budou regenerativní zemědělci, nebo jestli to budeme my, kteří si říkáme ekologičtí zemědělci, to je úplně jedno, ale měli bychom skutečně se dostat do toho módu, že slovo mimoprodukční není správné. Je potřeba si říct, že je správně ta potravina, krmivo, ta surovina, která končí v té bioplynové stanici, to je správně, ale taky správně je poskytovat tu ekosystémovou službu. Jo, že tam máme ty koroptve, které nám umožňují snižovat množství těch přípravků na ochranu rostlin, a já, abych tam ty koroptve dostal, tak jsem musel tu půdu uzdravit, abych tam měl ty, jak říká pan docent Miko, ty breberky.
Jo, protože ty breberky mě tam přivedly ty koroptve. Ne, že jsem je nakoupil někde v Bedinkách a získal jsem peníze z nějakých krajských dotací, ale my jsme museli skutečně oživit, vrátit život do té půdy a na základě toho vráceného života se tam, nebylo to jako v Arabele s tím rumburakem, že by někdo otočil prstínkem, ale skutečně oni se tam rekolonizovali z toho okolí. Koroptové, bažanti, zajíci, včetně těch souvisejících predátorů, kteří tam dneska léčí rostlinolékařsky, jo, ty hraboše a ty jiné myšovité. Děkuji. Děkuji moc krát. Já dám tady znova příležitost do sálu. Jinak se tedy ještě já zeptám Ericha Vodňanského. Život v půdě, které zaznělo. My jsme víc mluvili o těch krajinných prvcích a o možná rozmanitosti těch plodin, co se pěstuje a tak dále. Jak to máte vy se svojí pozorností vůči životu v půdě? Kopete v půdě, měříte, dáváte pod mikroskop, přímá mikroskopy, děláte s ním něco? Zajímá vás to? Zajímá nás to hodně. Rozhodně máme pořád ještě velké rezervy. Může nás to zajímat ještě víc, ale ten pohled se víc a víc k tomu jako kdyby nějak nasměrovává. Samozřejmě děláme si pravidelně rozbory a snažíme se tu půdu buď naším osevním postupem, a nebo naším přístupem, tím, že bavíme se o regenerativním zemědělství, mluvíme o tom, jestli no-till, strip-till a tak dále. A naším nějakým přístupem ji co nejméně a nejšetrněji zpracovávat. A od nějakého jasného no-tillu jsme pořád ještě nějaký kroky vzdálený, ale zpracování půdy hodně redukujeme. Někdy je to opravdu jenom mělké a i před jistýma předplodinama ho vynecháváme. Ale důležitý pro nás je si zachovat nějakou flexibilitu. Dále potom vlastně využíváním stájového hnoje, který máme. Pracujeme s kompostárnou, která nám každý rok dává velké množství kompostu. My ho kupujeme, velké množství kompostu. I s tím pracujeme, takže těch variant je spoustu. Snažíme se to nějak kloubit a uvidíme, jaký to bude mít efekt, co se týče výnosu a stavu půdy. A doufám, že se ta půda bude v dlouhodobém horizontu zlepšovat. To je rozhodně náš cíl. Máte bílou půdu? Máte micelia? budu po nich pátrat. Budu po nich pátrat a víc je hledat. Tak. Já jsem si u sebe všimnul, že právě když člověk třeba nechává ty balíky spást na té pastvě v zimě, a pak na ně úspěšně zapomeneme, oni se mu teda bohužel na těch satelitních snímcích fakt jako, ale většinou to je v pohodě. Tak právě pak, když do toho vlezete tou rukou, tak najednou to první, když tam necháte ten uhlík, ty rezidua, do toho hrábnete a najednou objevíte ty houby. Jo, a samozřejmě, že ve chvíli, kdybyste tam chtěli něco dělat traktorem, tak to není úplně fajn tam mít zbytek nějakých 10 cm sena s ovčíma bobkama, který postupně, jako není to úplně homogenní. Ale vlastně člověk, když tak občas něco zapomene, tak najednou zjistí, že tím svým zapomenutím vlastně někde vytvořil nějaký prostor pro tu rozmanitost, pro tu diverzitu a najednou věci se tam začnou dít. Já bych chtěla reagovat, protože to je krásný příklad toho krmení, že jo, toho půdního života a nemusíme ho krmit. Vlastně jsou různé styly, jak nakrmit ty půdní živočichy. Někdo máte zdroje živočišné výroby, tak používáte hnůj, kompost, kejdu i a někdo prostě takové zdroje nemáte a právě proto můžete využít už dneska tady hodně zmiňované meziplodiny, které i vědecky prokázáno, že mají vlastně možná trošku i větší efekt. Jo, že dodají tu energii tomu půdnímu životu, ale zároveň mají ten další efekt těch živých kořenů v té půdě, kdy oni permanentně jakoby vypouští takové jednoduché cukry, exudáty se tomu říká, kteří krásně jakoby průběžně živí ten půdní život. A na to je velice navázaná důležitá věc v půdě, a to je půdní struktura.
A já se u toho zastavím, protože to dneska ještě úplně nepadlo a každý asi si umíte představit tu hrudku hlíny, já úplně nebudu zaběhávat do toho, co to vlastně je, že je to ten důkladný propletenec, ale je to strašně důležité a my na webu Živé půdy, já jsem to nebudu teď rozebírat, ale najdete tam na blogu Živé půdy, teda jsem napsala článek o tom, jak zjistíte, jestli vaše půda úrodná velice jednoduše právě bez testů a právě na základě testování stability půdních agregátů. Jo, že opravdu stačí, když si vezmete tu hrudku, kterou si vykopnete a hodíte ji do vody, do nějakého válce, ona se vám buď rozpadá, nebo drží pohromadě. A to, že vám drží pohromadě právě díky tomu životu v půdě, jenom díky tomu životu v půdě, právě díky těm slizům, díky různým kořenům, díky bakteriím, díky houbovým vláknům a díky tomu propletenci, tak si ověříte, že v té půdě máte živo. To je možná jedna z odpovědí na to, jak to jednoduše prostě zjistit. Jo, díky tady té stabilitě půdních agregátů. Velice jednoduchý test a i vám to něco řekne o tom, jak ta vaše půda je schopná zadržet vodu. Jo? Ta hrudka je velice důležitá, ona má spoustu pórů v sobě, který velký, malý, střední, který právě dokážou zadržet tu vodu, která tam naprší, to jsou ty prudké deště, jo? Takže ta voda tam naprší a nějakou gravitací nám odteče v těch velkých pórech. To je důležitý to tam prostě mít, ale pak jsou důležitý ty malý póry, které jsou kapilární a oni tu vodu tam jako drží po delší dobu, i když je delší dobu sucho. A to je podstatný a to je právě díky té hrudkovitosti té půdy, která tohle jakoby zaručuje. A další věc, když máme ty dobré hrudky, když tam krmíme ty organismy, oni nám dělají ty dobré hrudky, tak je to, že my ty živiny, které tam složitě nějakým způsobem dodáme, tak oni se nám nevyplaví s tou první srážkou, ale jsou tam vazebná místa, na kterých se podrží. Jo? Takže oni nám tam drží a nevyplaví se, ten draslík, vápník, všechno, co ta kytka potřebuje a ta kytka, právě když máme pestrý osevní sled, když máme různě hluboko kořenící plodiny, tak ona si tím kořenem tam prostě do té půdy šáhne a dokáže si ten kation vzít výměnou třeba za to, že nakrmí ty půdní breberky, které se drží v blízkosti toho kořene. Jo, oni tak spolu dokážou prostě si to vyměnit a takhle ta půda prostě perfektně drží vodu a fungují vám tam i ty živiny, které prostě vám potom zastabilizují ty výnosy a to je to, o čem se bavíme, jestli je to i rentabilní, což v tomto případě prostě je, protože zemědělec se nebojí toho, že prostě opravdu jako bude perioda suchá a bojí se toho, nebo přijde přívalový déšť a bojí se toho, protože ta struktura prostě drží. Tak, tamhle se hlásí pan Dohal, tak já bych mu dal teďko na jednu otázku, že už jsme vyběhli z času. Mikrofon, jestli můžu poprosit, anebo použijem ten, který máme tady. První no a poslední otázka. Co je základná podmínka všetkého toho, co jste teraz hovorila, aby to takto fungovalo? Prosím mikrofon vrátit. Takže co je základní podmínka, aby to fungovalo? Základní podmínka je neničit půdu, za druhé ji vyživovat, a za třetí doplnit do krajiny krajinné prvky. Tohle podle mě je základ toho. Neničit znamená podle mě nehýbat s půdou nebo minimálně hýbat s půdou. To jste chtěl asi slyšet. Neorat? No-till. Neorat, ano. Je to jedna z těch možností, jak neničíme půdu. Je jich víc. To, jak ji podpoříme, vyživíme. Ale to nestačí. Jo, spousta zemědělců si myslí tím, že nebude orat, že je to vlastně v pohodě a všechno bude fungovat. Ale tam je to B. Jako výžividy, pokrýdy, což třeba může být efekt těch meziplodin. A samozřejmě těch krajinných prvků. Ano, třeba tak. Tak jo. Poslední komentář. Boli jsme před troma týždňami, skoro o takomto čase v Maďarsku. 800 lidí na akcii, to byl 7. ročník, toto je 3. ročník. Takže boli jsme nadšení, je tu kopa lidí, kteří tam byli s námi. A tam sme sa teda zišli, boli tam ľudia zo 6 štátov, aby sme založili neoficiálne zatiaľ Európsku asociáciu regeneratívneho poľnohospodárstva. No a teda rôzne návrhy sme tam donesli, že čo by malo byť tým základom. No a tak samozrejme my radikálni, ku ktorým sa teda radím aj ja, že teda ten no-till je to najdôležitejšie, lebo nie, že neorať, no nehýbať s pôdou. Áno, alebo sme tu hovorili, že ako zadefinovať to regeneratívne poľnohospodárstvo, no tak ten no-till je úplne tá primárna vec, pretože ako to, čo ste tam ukázali od Lacamika,
keď zoberete čokoľvek a obratíte im ten svet hore nohami, tak to je pre nich Armagedón, alebo teda koniec sveta. No to si uvedomme. To proste, ako náhle toto... Profesor Hartl, ktorý je už teraz na penzii z boku, tak povedal, že no, spracovanie pôdy je úplne ten najlepší fungicid. Čiže tá pôda, my chceme, aby aj tá pôda, kde pestujeme tie naše plodiny, bola taká biela, jak ste povedali, že je tá lúka. No. A tie podmienky, že ako zadefinovať regeneratívne poľnohospodárstvo, tak na prvom mieste, ak dovolíte, tak keď to tu nikto nepovedal, tak ja si to trúfnem povedať, no-till, takto to totiž definuje Soil Health Academy v Spojených štátoch, teda Gay Brown a Archuleta a ľudia okolo nich, tak no-till, medziplodiny, trvalý pokryv, nie chemické hnojivá, fungicídy a insekticídy, to je treba povedať, a integrácia zvierat. No a my keď sme tam sedeli, tak sme ešte k tomu doplnili ďalšie veci, že, a to sú už potom také tie etické zásady, keď regeneratívne, a to by som podporil, samozrejme, že my chceme krásnu krajinu, aby tam bola tá diverzita a biopásy, alebo teda biopásy, podpora včiel, tu sedí Tomáš, náš včelár a kolega, 6-krát vytáčal med tento rok, takže takto my hospodárime. Áno, to je naša diverzita, alebo podpora diverzity. Mal by mať predaj z dvora, v každom prípade usilovať o to, pretože na čo vypestujeme repku, ktorú sme vôbec nestriekali, keď ju zavezeme do Brugu, alebo teda Agrofert ju zavezie do Brugu, vykúpi od nás a tam sa s nej stane biodiesel, no tak s nej vylisujme olej, presne jak toto rodina Markových, áno. No a ešte sme k tomu pridali, že a no GMO by sme sa mali snažiť navždy, ako v rámci tých etických zásad a zásady fair trade. Proste nerobím regeneratívne poľnohospodárstvo, nemôžem mať čisté svedomie, pokiaľ zamestnávam otrokov. Áno? Tak toto hovorí Salatín v tej knihe. Prečítajte si knihu, ktorú preložil Karel Kalný. Ďakujem. Tak ja ďakujem moc krát, pane Dohále. A je to, že vy ste vymenoval tých zásad spoustu. Máte pravdu, dneska sme to tady takhle nevyjmenovávali, ale jak říkáte, k tomu no-tillu patrí vlastne spousta dalších vecí, ktoré sa musí naplniť, aby to dohromady fungovalo, pretože jak sa dělal historicky no-till ve Spojených státech, tak vlastne zistilo, že no-till sám o sobě nestačí. Je podmínkou pravdepodobne nutnou, nikoliv dostačující. A ja bych teda, pretože už sme překročili čas, ja bych poprosil tady o závěrečné komentáře, hlásil sa mi tady Rich Vodňanský, tak možná ešte k té biodiverzitě a těm krajinným prvkům nebo. K dvou věcem. Dnešní konference mi ukázala jednu věc, že pořád tady panuje spoustu nejistot. Spoustu z nás z přesvědčení, že to je správné na základě selského rozumu, pase na orný půdě a pase na svých meziplodinách. Ale vlastně si nejsme úplně jistý, jestli nejsme v nějaké šedé zóně. Tohle je třeba odstranit a je třeba se na to zaměřit. V případě, že jsme v nějaké šedé zóně nebo v případě, že to není z nějakého důvodu možné, tak je třeba zapracovat na tom, aby to bylo možné a to co nejrychleji. A v případě, že je to v pořádku, tak to jasně komunikovat, že tohle je velmi dobrá, efektivní a skvělá věc, kterou je třeba multiplikovat tam, kde je to možné. Takže to je jedna věc, která pro mě taková červená nitka dnešní konferencí, protože my opravdu mezi plodiny spásáme a zároveň klasicky na orný půdě, tam, kde máme v podstatě jetelotravní a vojtěžkotravní směsi, tak je spásáme. A krajním prvkům k struktuře krajině, tam je úžasný nástroj, tak málo využívaný, já to říkám při každé příležitosti, jsou biopásy, nektarodárny, krmné, jsou podporovaný, ty sazby nejsou špatné, ale máme jich tak málo. A zajímavé je, že jich je nejmíň tam, kde ta krajina není vůbec členitá, v té intenzivní zemědělské krajině. A pochopitelně, tam, kde je bonita půdy vysoká, tam, kde se hospodaří, dejme tomu, takovým tím velkým důrazem na tu produkci, tak pochopitelně ten biopás si konkuruje s nějakou tou tržní plodinou. Jestli je tohle pro spoustu zemědělců ten mantinel, proč do toho nemůžeme jít, tak je třeba ty podmínky vylepšit, jelikož biopásy opravdu mají obrovský smysl, protože není jednoduché v krajině na tisícech nebo na stovkách kilometrech vysazovat neustále aleje,
meze a tak dále, ale tím biopásem jste poměrně flexibilní. Ten založíte rychle a můžete s ním putovat. A i ten biopás je vlastně skvělý pro půdu. To znamená, když biopás máte někde na pár let a pak půjdete dál, vaše půda je rozhodně v lepším stavu, než byla předtím. Má to spoustu benefitů. A zároveň pro ty zemědělce, a věřím, že mezi vámi takový nejsou, ale z vlastní zkušenosti vím, že jich bohužel mezi námi je spoustu. Něco jako biopás je příliš alternativní, příliš zelené a tak dále. Tak mohu říct, že je to, když už nic jiného, tak je to v podstatě i skvělý marketingový nástroj. Že zemědělství dělá něco s přesahem. A o to víc, když hledám kontakt ke konečnému spotřebiteli. Tak mohu říct, já jsem ten zemědělec, který dělá něco pro člení krajinu a dělá něco s přesahem. Děkuji za dnešní den. Děkuji moc krát. Já bych chtěla zdůraznit, aby jsme to nezakončili povídání možná tím, co každý vlastně můžeme udělat a v poměrně dohledné době. A to myslím, že každý zemědělec teď, co sklidí tržní plodinu, může vyzkoušet alespoň na nějaké výměře vysadit efektivní směsku mezi plodin, ale opravdu efektivní, aby byla funkční pro ty dané půdní podmínky. Pokud mám zhutnění, tak zvolím hluboko kořenící rostlin, potřebuji navázat dusík, tak zvolím bobovité a tak dále. A každý z nás může zasadit strom, to můžeme udělat úplně každý. A ty krajinné prvky nemusí být vždycky jenom ten remíz a tak dál, ale může to být sad. Může to být něco, co dá užitek i nám, i přírodě. A o tom myslím, že pak je to ještě dvojité potěšení. Děkuji moc krát. Já nevím, jestli to zakončím skutečně dobře, ale my jsme řešili s VUMOPem, s paní doktorkou Čermákovou svého času jeden projekt ministerstva zemědělství, který se zaobíral erozí orbou. Paní doktorko, že jo? Takže já jsem chtěl pouze říct, že to, o čem se dneska bavíme, je skutečně in. A ono bylo in v roce 2004, 2005, akorát se tomu říkalo jinak, skutečně. Jo. Ten obrázek, který já jsem vám prezentoval z těch Šardic, proto jsem říkal 2.4, 2.5, 2.6, abyste se na něj stále více prostě podívali, tak já jsem vlastně regeneroval již ty kosti toho onemocnělého těla, to podorničí. A já jsem to regeneroval agroenvironmentálním klimatickým opatřením, které se jmenovalo zatravňování orné půdy. A já tím zatravňováním orné půdy jsem do toho dostával tu organiku. To, co máme nahoře, že je o to zelené, tak to je určitě i pod tím povrchem té půdy. A já krom toho, že jsem tam zatravňoval, tak jsem do té krajiny dostával vlastně ty ovocné stromy. Já jsem zakládal, já nevím, jestli to ještě funguje, ale zakládal jsem regulérní vlastně sad. Pak přišel, že jo, rok 2000, myslím, že 10-11, kdy se řeklo, že do sadu, který bude podporován ministerstvem zemědělství, nepatří, řeknu to natvrdo, jiný strom než ovocný. A já jsem si, řekl bych, tu hranici toho svého sadu osázel lípami a duby. Takzvanými, dle terminologie ministerstva zemědělství, melioračními a zpevňujícími dřevinami. Zpevňujícími, aby mě pošefovali tu erozi, a melioračními, aby zúrodnili, aby ten listový opad, že jo, aby tam dával prostor tomu, co je pod tou zemí. A musel jsem si to vyškrtnout z toho svého gizelpis, abych neměl konflikt se zástupci Ústředního kontrolního zkušebního ústavu zemědělského, kteří říkali, ne, to sem nepatří, tak jsem si z toho udělal ten sad krajinotvorný a jedu si dál tou cestou, takže šlo regenerovat již od toho roku 2004. Je výborné, že se to dneska akcentuje, ale nevyvíjejme nové právní předpisy, protože řekl bych, pokud nám dneska funguje stát, tak máme definované právní předpisy a pokud ti lidé ty právní předpisy pochopí a naplňují je, tak funguje stát. A v zemědělství je to úplně stejné. Pokud máme jakousi škálu právních požadavků a ti zemědělci je umí uchopit a naplnit, tak to zemědělství funguje. A my si musíme říct, že dneska
díky různým ekoplatbám a ekoplatbám na druhou a dneska používal se greening a už se nepoužívá greening, řešili se agroenvironmentální opatření a už se řeší klimatické opatření, tak dostáváme se do pozice, že už to neumíme uchopit a neumíme si z toho správného vyzobat to, co je prostě potřeba. Tak já bych chtěl, aby jsme ty věci nazývali správnými pojmy. Nezaznělo to tady dneska, ale aby jsme se vrátili skutečně k těm svým alma mater, aby jsme se vrátili na Českou zemskou univerzitu, na Mendelovu univerzitu, aby jsme slyšeli na Jihočeskou univerzitu, protože klíčem k úspěchu je vzdělání. Vzdělání, vzdělání, vzdělání. A tak, jak říkali ti klasikové, není moudrý ten, který nebo tak oni to nějak říkali, který není statečný. Takže ano, získejme ty informace a pak musíme být stateční. Bez té statečnosti to prostě nepůjde. Takže vraťme se k tomu vzdělání, poznání s tím, že to lze dělat. Nemusíme váhat, ale lze skutečně regenerovat a věřím, že to pochopí na to Ministerstvo zemědělství a životního prostředí. Děkuji. Dámy a pánové, prosím, poděkujte tady našim panelistům Petr Marada, Monika Hradilová a Erik Vodňanský. Děkujeme moc krát.